No, pokud mám komentovat, tak zhruba 18 hodin. To jsem by si tak jako vypočetl, že by to tak zhruba mělo být, ale záleží taky na tom, jak kvalitně dlouhodobá rozhodnula předtím. A těch 18 hodin se potom týká toho klasického zápasu. Řekněme, že to je solitární utkání, protože na turnaji se to samozřejmě nedá stihnout. Tam těch zápasů následuje víc po sobě a tam se ten čas musí výrazně zkrátit. Takže zhruba to je. Těch výzev bylo hodně. No. Asi když jsem se vrátil do České televize, tak jsem dostal na starost a vzal jsem si to rád. Vlastně všechny velké projekty, které Česká televize ve sportu dělá, takže především vlastně jsou to projekty všech olympijských programů od roku 2000 až do dnes. Takže to byly asi takové největší a nejpracnější projekty, které jsem kdy dělal. A potom je to vlastně každé další stvárnění, buď mistrovství světa v ledním hokeji nebo nějakého podobného sportovního podniku. To je těžko jako vybrat. No, viděl jsem jako úžasné věci, viděl jsem běžet Usaina Bolta, viděl jsem naživo medaily Zuzany Hejnové na olympijských hrách, viděl jsem úžasné úspěchy českých hokejistů, jsem možná měl začít. Ale teď bylo tolik, že se mi těžko vybírá jeden jako největší. Od toho roku 96 vlastně jsem měl tu možnost sledovat zblízka všechny ty zlaté týmy a zlaté úspěchy v té asi nejúspěšnější éře, jakou náš hokej zažil, takže tam bych těžko vybíral jeden moment nebo jeden zápas nebo jeden turnaj, který byl nej nad těmi ostatními. Mám některé, můžu říct, kolegy, které rád sleduju a kteří mě inspirují k tomu, jak by se to dalo dělat i v češtině, protože bez výjimky jsou ti kolegové z jiných zemí. Ať už je to americký expert, dneska už teda pracuje v managementu NHL, pracuje NHL, John Davidson, nebo komentátoři, kteří v minulosti provázeli zápasy NHL většinou. Těch je opravdu strašně moc. Z těch evropských komentátorů se mi byl projev třeba Antera Mertaranty z Finska, který je docela známý. Pak jsou ve Švédsku, jsou taky zajímaví komentátoři. Dobrá teďka generace zajímavých lidí, kteří komentují hokej. Je jich strašně moc, no, ale vzor nemám spíš žádný, spíš tak jako jsou takové inspirativní osobnosti, které mě nutí potom přemýšlet, jestli i v češtině by to, co se dá předvést na angličtině nebo ve švédštině, jestli by se to nedalo nějak aplikovat, protože mi přijde, že to je konkrétně k hokeji třeba velmi, velmi přesné, velmi případné. No, ta práce není jenom komentování, no, té práce právě je hodně. Od právě takové té redaktorské práce, přípravy velkých projektů nebo i jednotlivých scénářů na konkrétní dny nebo vysílání. Kromě komentování je to i vlastně redaktorská práce ve studiu, která je zajímavá. Dřív mě strašně bavilo i natáčení, pokud jsem ho stíhal. A kromě toho ještě dělám projekt rekonstrukce starých zápasů, které se ztratily nebo byly smazány z archivu a já se snažím je získat někde a vlastně rekonstruovat do té původní podoby. Takže no, ta práce je poměrně dost pestřejší než jenom komentování zápasů. A tím, jak je právě pestrá, tak mě vlastně pořád baví. Takže jistě bych našel určitě profesi, kterou bych dělal stejně rád nebo která by mě bavila možná stejně, ale v tomhle oboru už jsem prošel tak daleko, že by mi bylo líto asi to jen tak opustit a vrhnout se na něco jiného. Pokud to nebude vynucené okolnostmi, tak ještě se budu snažit pár let dodržet.